Po několika měsících rekonstrukce se otevřela silnice z Rychnova nad Kněžnou do Rovně. Opravil ji Královéhradecký kraj. Dříve zničená vozovka má dnes z brusu nový asfaltový povrch. Město zainvestovalo do výměny kanalizace. Rychnovský plavecký bazén přivítal 100 000. Návštěvníka, a to ve středu 19. října. Turniketem prošla Hana Daníčková z Rychnova nad Kněžnou. Vedle gratulací získala i 20 volných vstupů do plaveckého bazénu. Senátor Miroslav Antl předal rychnovským fotbalistům 20 nových míčů. Převzal si je prezident klubu Petr Reichl. Jsou určené pro mládežnické kategorie. Senátor podporuje mladé sportovce v regionu. A to nejen fotbalisty, ale i basketbalisty a volejbalisty.